Pane Jaroslave, mezi lidmi se vaše energie a poselství rychle šířilo a dokonce máte i mnoho fanoušků. Co byste jim vzkázal? Aby dbali všech pokynů a rad, které nám odborníci doporučují a naprosto ukázněně dodržovali všechna daná opatření. Ochrání tím sami sebe před onou zákeřnou nemocí a neohrozí tím ostatní. Otevírá se současně možnost dožít se konečně lepších a krásných časů, po kterých všichni tak netrpělivě toužíme.